Dobrý den, dneska budeme pokračovat v gravitačním poli, a to kapitolou pohyby družic. Ten nadpis by také mohl znít pohyby v gravitačním poli Země třeba. Představte si pojem družice. Slovo družice nebo satelit jste určitě slyšeli. Je to v podstatě cokoliv, co může obíhat kolem centrálního tělesa. Družice může být umělá a může být přirozená. Přirozenou družicí třeba naší Země je Měsíc, stejně tak spousta dalších planet má svoje měsíce. Družice může být i umělá, což je cokoliv, co vyrobí člověk, pošle to na oběžnou dráhu a ono se to tam pohybuje bez dalšího dodávání energie. Takže víme, co je družice, a budeme se bavit o pohybu družic. Nejjednodušší pohyb, který ta družice může konat, je její pohyb po kružnici. Takže tady představte si Zemi. Země o poloměru R s indexem Z, jaká je hodnota, víte. A ve výšce H nad povrchem Země nám obíhá družice. Jejíž hmotnost jsem označila malé m. Od středu Země k centru nebo ke středu té družice máme vzdálenost označenou malým r. Když se na ten obrázek kouknete, tak vidíte, že je to poloměr Země plus ta výška, ve které družice obíhá. No a pokud její pohyb je pohyb po kružnici, obíhá takzvanou kruhovou rychlostí. Kruhovou rychlost označíme V s indexem K, abychom ji odlišili. Jako každá rychlost je i kruhová rychlost vektorovou veličinou. No a teď nás bude zajímat, na čem a jak ta kruhová rychlost bude záviset. Aby zůstala ta družice na té oběžné dráze, na té v uvozovkách křivé trajektorii, tak na ní musí působit dvě síly. Bude na ní působit dostředivá síla, tedy ta síla, která je zodpovědná za ten křivočarý pohyb. O dostředivé síle jsme mluvili, takže ji znáte. Říkali jsme, že jde o pohyb v gravitačním poli Země, tudíž tam musí být přítomna gravitační síla. F s indexem malé g. A za jednotlivé síly dosadíme. Začneme tou pravou stranou, protože gravitační sílu máte teď relativně v čerstvé paměti, takže víte, že přitažlivá síla mezi Zemí a tou družicí je dána gravitačním zákonem, tedy kappa krát. V čitateli máme součin hmotností, hmotnost toho centrálního tělesa, v našem případě Země, takže m s indexem z, a hmotnost té družice. Ve jmenovateli máme r na druhou. S tím, že to r je vzdálenost od středu ke středu. Takže máme gravitační sílu. Dostředivá síla, vzpomeňte, odbočím tady bokem, jsme říkali, že je součin hmotnosti a dostředivého zrychlení. S tím, že to dostředivé zrychlení se mohlo počítat dvěma způsoby. Buď pomocí obvodové, nebo úhlové rychlosti. Vzhledem k tomu, že my chceme tu kruhovou rychlost, tedy rychlost bodu na obvodu, tak použijeme ten vztah V na druhou lomeno R za dostředivé zrychlení. Tím M, na co působí ta dostředivá síla? Na Zemi nebo na družici? Pohybuje se družice, takže zůstaneme u dostředivé síly s hmotností té družice, tedy malé m, krát v na druhou lomeno r. Teď, když se podíváte na obě dvě strany rovnice, tak na obou dvou stranách se nám vyskytuje právě ta hmotnost družice a na obou dvou stranách se nám ve jmenovateli vyskytuje poloměr nebo vzdálenost
od středu země ke středu té družice. No a teď už, když jsme to pokrátili, tak nám zůstalo V na druhou se rovná kappa krát hmotnost země lomeno R. Máme V na druhou, chceme V, no a chceme současně i tu kruhovou rychlost. Takže já tady přidám index K, protože my jsme si tu kruhovou rychlost označili V s indexem K a už to rovnou odmocním. Takže odmocnina kappa krát hmotnost země lomeno, máme tady R, což je poloměr země plus výška. A tohle je vztah pro výpočet kruhové rychlosti. Když se na ten vzoreček podíváte a budeme se bavit o tom, na čem a jak ta kruhová rychlost závisí. Máme tady kapu, což je gravitační konstanta. Hmotnost země, říkali jsme také konstanta 6×10^24. Ve jmenovateli poloměr země, zase jakási konstanta 6378 km. Takže všechno tohleto jsou konstanty až na to H. A zase máme H ve jmenovateli. Sice je pod odmocninou, ale pro tu představu nám stačí, že je to ve jmenovateli. Jinými slovy, tyto dvě veličiny jsou na sobě nepřímo závislé. Tím pádem, pokud roste výška, pokud se nám bude zvyšovat hodnota toho jmenovatele, tak kruhová rychlost se bude snižovat. A naopak, pokud bude H zanedbatelné, takže můžeme říct nula, tak nám vyjde největší možná kruhová rychlost. Takže tadyhle k tomu vzorečku. Kruhová rychlost závisí pouze nepřímo úměrně na výšce nad povrchem země. To znamená, s rostoucí výškou klesá kruhová rychlost a naopak maximální je těsně u povrchu. A pokud je to ta maximální rychlost, tak ji říkáme takzvaná první kosmická rychlost. Ten pojem jste možná slyšeli. Takže první kosmická rychlost je kruhová rychlost těsně na povrchu Země. Takže vlastně pro situaci, kdy H se blíží k nule. No a hodnotu té první kosmické rychlosti bychom spočítali tím, že do vztahu pro kruhovou rychlost dosadíte vlastně všechny konstanty. Takže kappa, my jsme si ty hodnoty tady připomínali, 6,67×10^-11, hmotnost země 6×10^24 a vyjmenovateli poloměr země 6378 ale kilometrů, takže přidáme 10^3. A spočtete zase jenom číselně tu hodnotu první kosmické rychlosti a vyjde vám v metrech za sekundu. Řádově to budou tisíce metrů za sekundu, takže pak to můžete převést ještě na kilometry za sekundu. Takže ještě jednou, je to maximální možná rychlost, při které se ta družice bude ještě pohybovat po kružnici. Takže tohle to je pro nás jakási hraniční hodnota. Takže pokud se těleso pohybuje hodnotou, kterou vy tady si dopočtete, tedy tou, která odpovídá první kosmické rychlosti, tak se pohybuje těsně u povrchu Země. Pokud se pohybuje menší rychlostí, tak ta družice se bude pohybovat v nějaké výšce.
Ale může nastat situace, že ta družice se bude pohybovat větší rychlostí, než je hodnota té první kosmické rychlosti. A teď co se stane? Pokud se ta družice dostane na větší rychlost, než je ta první kosmická rychlost, tak se změní tvar té trajektorie z původní kružnice nejprve na elipsu. Když si představíte elipsu, tak to je také uzavřená křivka, takže se jenom ta dráha kruhová protáhne na jakousi elipsu, ale to pořád nás ještě netrápí. A při dalším nárůstu rychlosti se ta trajektorie změní na parabolu. A parabola už je otevřená křivka. Tak na té parabole se pohybuje ta družice takzvaně parabolickou rychlostí. Takže V s indexem P. Takže tadyhle k tomu obrázku bychom dodali, pohybuje-li se družice větší rychlostí, než je první kosmická rychlost, změní se její trajektorie nejprve na elipsu a při dalším nárůstu až na parabolu. Až na parabolu. Tam se pohybuje parabolickou rychlostí. K výpočtu parabolické rychlosti používáme úplně stejný vzoreček, jako tam máme pro tu kruhovou rychlost. Takže kappa krát hmotnost země a vyjmenovateli poloměr země plus výška. A je tam jediný rozdíl, vidíte, že jsem si tady nechala místo, je tam dvakrát ta kappa. Takže tohle je vztah pro parabolickou rychlost. A zase, pokud se na to podíváte, tak hodnota té parabolické rychlosti, stejně jako u kruhové, závisí pouze nepřímo uměrně na té výšce, protože přibyla nám pouze dvojka pod odmocninou a dvojka je konstanta, pořád to bude dvojka. Takže zase se stejnou úvahou, pokud budeme počítat parabolickou rychlost těsně na povrchu, tak z téhleté úvahy získáme takzvaně druhou kosmickou rychlost. Takže druhá kosmická rychlost je parabolická rychlost těsně na povrchu. Takže zase výška se blíží k nule. Zase bychom dosadili hodnoty a vyjde vám hodnota té druhé kosmické rychlosti. Já tady předběhnu ten výpočet. Je to přibližně 11,2 km za sekundu. Když se na to podíváte, tak všechno, kromě té odmocniny ze dvou, je ta hodnota první kosmické rychlosti. Takže vlastně jakési zjednodušení, když tu hodnotu první kosmické rychlosti vynásobíte odmocninou ze dvou, dostanete hodnotu té druhé kosmické rychlosti. Tak jak jsme první kosmickou rychlost definovali jako maximální možnou rychlost, při které těleso může být umělou družicí země, tak druhá kosmická rychlost je zase maximální možná rychlost, při které se těleso dostává z gravitačního pole země. Protože ta parabola je otevřená křivka. Pokud se těleso pohybuje parabolickou rychlostí, nebo pohybuje-li se po parabole, tak uniká
z toho gravitačního pole Země. Takže někdy se té parabolické rychlosti říká také rychlost úniková. A to z tohohle toho důvodu. Takže to jsou dvě rychlosti, s kterými se ta družice může, nebo kterými se může ta družice pohybovat. A ještě jedna věc, než půjdeme na příklady, je ten kruhový pohyb té družice. Máme tady v bodě tu družici a když se pohybovala po kružnici, tak se dostala zase do toho původního bodu a zase. To znamená, periodický pohyb je charakterizován periodou, tedy oběžnou dobou. A v našem případě oběžná doba družice tak jak jsme zvyklí značit periodu velké T, tak i tady ji tak označíme. A nějakým způsobem tu oběžnou dobu se pokusíme vyjádřit. Při pohybu po kružnici se ta družice pohybuje rovnoměrným pohybem. Takže vzpomeňte si na nějaký vztah, který charakterizuje rovnoměrný pohyb. Pro vás asi nejspíš rychlost je dráha za čas. Takže S lomeno T. A když si z toho vyjádříme to T, tak je to dráha lomeno rychlostí. Takže my v našem případě potřebujeme zjistit, jakou dráhu ta družice při svém pohybu po kružnici urazí. Matematicky je to obvod kruhu. Takže vzpomeňte si, jak spočteme obvod a vyjmenovateli bude ta kruhová rychlost, protože ta družice se pohybuje právě touhletou rychlostí. A obvod kruhu je 2πr. Takže oběžná doba je 2πr lomeno kruhová rychlost. A protože to malé r jsme říkali, že je součet poloměru Země a té výšky, ve které družice obíhá, tak ještě dosadíme. Takže oběžná doba družice. Takže v téhleté fázi můžeme opustit teorii a půjdeme na příklady. Takže první příklad je vlastně ten příklad, který máte v té části výkladu. To znamená, vypočtěte kruhovou rychlost těsně u povrchu Země. Jinými slovy, vy tady spočítáte tu hodnotu první kosmické rychlosti. Takže to bude velmi rychlé, protože dosazeno máte v té výkladové části. Půjdeme na druhý příklad. Určete kruhovou rychlost a oběžnou dobu družice, která obíhá ve výšce 500 km nad povrchem Země. Takže připomenem vzoreček pro kruhovou rychlost. Je to odmocnina, kappa krát hmotnost Země, vyjmenovateli poloměr Země plus výška. Dosadíme. Takže 6,67 krát 10 na méně 11. 6 x 10 na 24. A vyjmenovateli poloměr Země 6378, zatím je to v kilometrech, přičteme 500, také kilometrů, a celý ten součet převedeme na metry, takže 10 na třetí.
dosadíte, vypočítáte a vyjde vám hodnota té rychlosti, kterou se družice pohybuje, pokud je 500 kilometrů nad povrchem Země. Jenom mějte na paměti, že tenhle ten výsledek, který získáte u prvního příkladu, tedy ta první kosmická rychlost, musí být větší než to, co vám vyjde tady v té druhé části, jo? Aby vám nevyšla špatná hodnota. Takže po dosazení a spočítáme druhou část oběžnou dobu. My jsme říkali, že oběžná doba je 2πr lomeno kruhová rychlost. Takže zase nezapomenete v tom čitateli mít převedené jednotky, takže když už bychom dosadili ten součet, tak 6878 krát 10 na třetí a dosadíte sem tu kruhovou rychlost, která vám vyjde. Ta oběžná doba po tomto dosazení vám vyjde v sekundách, což samozřejmě bude velké číslo, tak výsledek prosím převést na minuty. Takže to máme druhý příklad. A třetí bude zase z hlediska úprav nejobtížnější. V jaké výšce nad povrchem Země je kruhová rychlost 7,6 km za sekundu? Takže ještě jednou. V jaké výšce nad povrchem Země je kruhová rychlost 7,6 km za sekundu? Takže po třetí dneska vycházíme ze vzorečku pro kruhovou rychlost, tedy pod odmocněnou kappa krát hmotnost Země lomeno poloměr Země plus výška. No a naším úkolem je vyjádřit právě tadyhle tu výšku. Já vám zase ukážu, jak, jsem zapomněla K, jak vyjádřit tu neznámou, aby jste si s tím věděli rady. Samozřejmě, pokud si to nejdřív zkusíte sami vyjádřit a pak se podíváte, jestli vám to vyšlo, tak o to lépe. Máme tady dva problémy. Jednak neznámá je pod odmocninou a druhák neznámá je ve jmenovateli. Takže první krok, který uděláte, musíte se zbavit té odmocniny, tedy umocníte na druhou. Takže VK na druhou se rovná kappa krát hmotnost Země ve jmenovateli poloměr Země plus výška. Teď se zbavíme zlomku, takže vynásobíme poloměrem Země a výškou. Takže VK na druhou krát poloměr Země plus výška se rovná kappa krát hmotnost Země. Teď osamostatníme tu závorku, tedy rovnici vydělíme VK na druhou. Takže na levo nám zbyl jenom ten součet poloměru a výšky. Kappa krát hmotnost Země lomeno VK na druhou. No a teď už zbývá jenom osamostatnit to H, takže odečíst ten poloměr Země. Tak. Ještě máme kruhovou rychlost v kilometrech za sekundu. Je potřeba ji převést na metry za sekundu. Takže převádíme na 7600
metrů za sekundu. Já ještě dosadím, protože je tam potřeba vás upozornit na chybu, ke které může dojít. Ale já už se tam nevejdu, takže dosadím sem. Takže kapu známe, 6,67 krát 10 na méně 11. Hmotnost země 6 krát 10 na 24. A ve jmenovateli, kvůli tomu to děláme, je 7600 a nezapomeňte umocnit na druhou. Velmi častá chyba, ke které dochází. A mínus poloměr země, takže 6378 krát 10 na třetí. Takže tady jsme se jen tak vešli. Takže zase vy dopočítáte, ta výška vám v této fázi vyjde v metrech, zase pak převeďte výsledek na kilometry, tak jak jsme zvyklí. Takže pro dnešek máme pohyby družic a příště nás čekají pohyby v tíhovém poli země. Takže pro dnešek děkuju.